Ahoj, dneska jedu za velmi vzácným hostem, který se pyšní titulem Král afrického kmene Anak. Je to hodně ostrý chlapík, je to částečně Čech, částečně Nigeriec, no a je to taky spisovatel, protože o tom, co zažil, napsal knihu. Dalším hostem je Obonete S. Ubam. Tak já bych se zeptala jako první. Na vaše jméno. To se teda většinou děje mně. Lidi tady mají problém vůbec jako pozří to moje. Tak já čtu někde Obonete S. Ubama, někde Obonete Ubam. Tak jak je to vlastně správně? Obojí je správně. To S, a myslím, že jsem to ještě nikdy neřekl, protože jsem nechtěl, aby se to používalo. To S znamená Sunday. Což je jakoby moje druhé křestní jméno, mám ho po tatínkovi. Nicméně jako úplně jsem si nedovedl představit, že to někde vypustím a teď budu ten Sunday, jo. Ten neděle. Už vám to nikdo neodpáře. No. Tak, a to Obonete, to je taky taková zajímavá věc. Můj tatínek měl zálibu ve vymýšlení jmén. To znamená, já a všichni moji sourozenci máme vymýšlený jména. Takže... Jaký třeba mají sourozenci ještě? Atumufok, což je třeba znamená správce domova, nebo Mbojkanna, moje sestra, což znamená nic není víc, a ono je to jako delší, Mbojkanna Abasi, nic není víc než Bůh. No a Obonete pochází ze složení jakoby dvou slov, Obun, což je můj předek, a Ete je otec, takže moje jméno znamená otec mého předka. A je to teda Ubam nebo Ubama? Proč někde Ubama. Ubam. A někde jsem viděla, tak to byla spíš asi chyba. A to jméno máte jako od narození, to už vám tady jako nechala i tehdy maminka jako napsat. Ano, jo, ano. Jo. Já si myslím, že matrikářka musela koukat tenkrát. Já si nevím, že to prošlo. Údajně i se mnou měli problém totiž, takže... Tomu věřím. Tak to je zajímavý. A chtěla jsem se tady zeptat, ten celý váš příběh začíná vlastně ne v Rusku, ale na Ukrajině, že jo? No tak v Sovětském svazu. V Sovětském svazu, tak kdy studovali vlastně společně vaši rodiče. Ano. A tam mě zaujala ta věc, že už tehdy to byl takový docela asi stres velikánský, protože ta vaše maminka, když zjistila, že je vlastně těhotná, tak musela strašně rychle jako dostudovat. Nebo jak to tam ano. Bylo? Aby... Maminka samozřejmě zjistila, že je těhotná a teď byla jakoby v ročníku, nebo o rok níž než táta. Táta tuším byl v pátém, maminka ve čtvrtém. No a teď tam došlo k tomu jako překotnému vývoji těch událostí. To zrušení toho stipendia, to nařízení nebo ten příkaz jako vrátit se zpátky do Československa. Na to ta reakce těch afrických studentů, ty demonstrace a takhle. Nakonec ten režim jakoby povolil a nechali dostudovat s tím, že, nebo nechal maminku dostudovat s tím, že jakoby vycházel z toho, že dokud je tam tatínek, tak jako prostě si nebude moc vyskakovat a počká, až on odpromuje, odjede. A kam by si jako vyskočila? Jako, nebo jak to já si myslím, že nebo oni oba dva v té době si taky mysleli, že v okamžiku, kdy táta odjede, tak maminku prostě zbalí a pošlou zpátky, jo. A nikdo se nebude na nic ptát, jo. Protože on v té době byl prezident Svazu afrických studentů a už to mělo nějakou váhu, už jako dokázali dát dohromady ty demonstrace, které prostě trvaly několik týdnů. A ten předpoklad byl takový, že když on už tam nebude, tak všechno bude jednodušší a v tichosti se ten problém jakoby zamete pod koberec tím, že maminku jako přinutí odjet. No, ale to se nestalo, protože ona se rozhodla vlastně během jednoho roku dostudovat dva ročníky, takže nakonec odjeli spolu. Odjeli spolu kam? Odjeli spolu do Československa a v Československu to maminka už měla těsně pod porodem, teda před porodem, no a tatínek potom snad kvůli vízu musel odjet z Československa a to bylo, já nevím, možná 14 dní předtím, než jsem se narodil. Takže vás prostě takhle nestih, takhle. No, vůbec, přesně tak. Vůbec o pár dní. Jako. Ano, a já jsem se s ním potom poprvé viděl v 15 letech a maminka v podstatě po nějakých 30 letech měli jsme jeden společný oběd a už prostě tam tím, že on vlastně odjel před tím porodem, tak ta rodina jako fakticky se rozpadla, aniž by jako měla čas vzniknout ve skutečnosti.
A vy jste tedy už pomalu tady podle těch indicí, podle těch dopisů a věcí, co vám říkala maminka, tak jste tušil, že tatínek bude mít nějaký vyšší postavení v té Nigerii? To vůbec ne. To vůbec ne. Já jsem tak nějak jako věděl z doslechu, že on jako u policie a já jsem vycházel z toho, že jasně bude nějaký poručík nebo kapitán u policie. Takže když jsem tam potom v těch 15 poprvé přiletěl a teď jsem jako viděl ten služební dům, ve kterém je, teď jsem viděl ten služební personál, který on má doma, ty auta zaparkovaný před tím domem, ty manželky, tak jsem docela koukal teda. Takže to je opravdu jako v tom filmu cesta do Ameriky. Jak, akorát vy jste to měl trošku obráceně. Ano, v reversu a s tím, že teda na svých penězích nemám svoji fotku. No a takže tatínek se zjistil, že je králem afrického kmene Anak. On byl jedním z těch králů. Jo? Ten, já už jsem to možná někde popisoval, ale řeknu to i vám. V podstatě Nigérie, kromě nějakého demokratického zřízení, tak má i takovou jako tradiční vládní strukturu, jo? Těch tradičních vládců a náčelníků a králů. A začíná to jakoby od úrovně každé rodiny, každého klanu, vesnice, města, státu a potom kmene. No a on teda měl titul Otuekong, což vlastně znamenalo vůdce válečníků, nebo v přesném překladu to znamená štít. A byl to ten, který prostě v případě nějaké jako kmenové války, tak by vedl ty válečníky do té bitvy nebo do té války. No a to jako bylo považováno za velice jako vysoký titul, který už potom jako je v tom ranku těch královských titulů. A on jako teda potom ještě nazbíral, já nevím, 4-5 dalších, jo, ale to už byly čestné tituly. A tohle všechno jste nevěděla, vy jste se tam v těch 15 letech vydal. Ano. Maminka se u vás nebála náhodou jako v 15 prostě jako letět do neznáma? Těžko říct, nikdy se ale jako neprojevila, jo, v tomhle smyslu. Takže možná se bála, nechtěla, abych já to věděl, abych se nebál taky, protože já jsem se strašně těšil. No, a na co jste se těšil? Co jste si tam představoval, že tam bude? To bylo rok a půl po listopadu, tuším. Teď se k nám dostali ty první filmy ze západu a já jsem prostě najednou měl šanci jako cestovat, jo, letět letadlem. No a teď jsem si jako jednak představoval něco jako jihoafrický Sun City, kde je všechno krásný a nádherný a zároveň z druhé poloviny něco jako život v přírodě, jo, že prostě kamkoliv půjdu, tak nám budou přebíhat gepardi a opice přes cesty a takhle. Ani jedno teda nebylo pravdou, ale mělo to v sobě jako spoustu tý jako skutečně exotiky, ale ty autentický, jo, tam... K tomu se teda pak dostaneme ještě. No, mě zaujalo, když jste teda potom přiletěl do té Afriky a viděl jste tam konečně toho tatínka, že stál ve svém klasickém jako postoji nebo tak něco, tak to asi nedá jako předvést, ale to mě zajímá, co to je, jestli jste teda jako vysvětlit. No, jako měl za sebou všechno to služebnictvo a jako měl nějaký klasický. To tehdy ještě ne, to se mi stalo, až když jsem tam letěl potom v roce 2002 po nějakých 7 letech, kdy on se vlastně z plukovníka už byl brigádním generálem a s tím teda souviselo to, že on jako se pohyboval zásadně v konvoji, jeho vůz a potom dvě auta s ochránkou, takže... Co mají za auto, jestli se můžu zeptat? To je co oficiální, a to je zajímavý, oficiální vůz generálský v té době a ještě přednedávnem byl Peugeot 504, což je nějaký Peugeot ze 60. možná 70. let. Je to hodně vidět ve filmech s Jeanem Maré a Belmondem, takový úplně starý Peugeoty. A teda v případě těch policejních generálů tmavě modrá barva a tam je vlaječka. A v podstatě nikdo v rámci té federace nemůže mít auto, který má tmavě modrou barvu. To je prostě vyhrazený a vyblokovaný pro policii. Takže on tam přijel s tímhle. Nepřijel s tímhle. Přijel s nějakým služebním jeepem a potom další dva jeepy pro tu ochranku. Dá se to někde, je to někde k vidění na fotce? Máte to nějak zdokumentované? Jako typově Peugeot 504? No, vůbec ten jeho konvoj prostě, to, jak to tam vypadá a tak. Já si myslím, že ano. Já si myslím, že ano. A dokonce, když se podíváte do mojí knížky,
Tak to ještě nemám. Tuším, že na druhé stránce fotek je tam záběr na něj. Aha. On tam provádí nějakou inspekci, tam je jakoby ta čestná stráž a pak je tam fotka, kde dává rozhovor nějaké televizi a celá ta ochranka stojí kolem něj a je to 8 nebo 10 chlapů. Mm. Zelený uniformy a mají ty kalašníkovy s těma dvojitýma zásobníkama. Takže to bylo na steroidech tohle tenkrát. Tak to je zajímavé. No pak mě zaujala věc, že vy jste se s tatínkem musel bavit rusky. Mm-hmm. Vy jste uměl rusky teda ze školy. Ano. A nepřišlo vám to absurdní, že vlastně ta ruština, vlastně jo, ten komunismus mohl za to, že vy jste se s tatínkem neviděl a teď jste se s ním musel bavit tím jazykem. Jako. Nebo to nebyl čas vůbec řešit? Takový. No takhle, já si myslím, že v té dané situaci, kdy to byl jediný komunikační kanál, tak by mi přišlo absurdní ho nepoužít. No, to bychom na sebe jako... To bychom na sebe půl roku tak nějak jako rozesmátě mlčeli. To si nemyslím, že byla ta cesta. Nicméně já jsem se potom jako velice rychle naučil anglicky, to za prvé. A abych jako na to odpověděl, víte co, já jsem se narodil v 76. a prostě to zřízení, ten režim byl takhle jako všude kolem nás. Jo, a to bylo to těsně potom, co to padlo. A nemyslím si, že komukoli z nás ještě nebo už tenkrát docházelo, že jako nad tím jednou budem přemýšlet tímhle způsobem, že se jako otočíme, uvidíme to z nadhledu. To Rusko samozřejmě tenkrát jako bylo jako démon, ale nemyslím si, že ještě se všichni jako dovolili vůči němu nějak jako postavit. Já si pamatuju, že jsem tam právě viděl, že táta koupil video, když jsem přijel a koupil mi nějaký jako videokazety, kde snad nějaký jako akční nebo no nejspíš akční filmy, protože tam se moc nemluvilo, těm jsem jako mohl rozumět bez té angličtiny. A tam právě jako bylo popisované to Rusko jako ten démon a to bylo něco, co já jsem nikdy předtím neviděl. Jo, Jamesa Bonda, který prostě arci, zločinci, všichni byli Rusové a filmy jako Rudý škorpion a to. Mně to přišlo, tenkrát si vzpomínám, že jsem z toho měl až takovej jako kacířský pocit, jo, že jste no, něco takového zhlídnul, no, prostě, no, zkoupnul. Protože že to opravdu v tom 91. to ještě všechno jako nebylo takové. Mm-hmm. Ještě mě zavolalo, vy jste říkal, že byste na sebe jenom rozesmátě koukali. Tatínek byl veselá kopa, jako vlastně legrace. No. Moc ne. On jako v podstatě žil tou svojí prací a tou svojí funkcí. A takže to ani nesmělo, aby vlastně no, byl. Na jednu stranu jako mu to dávalo obrovskou váhu, obrovskou autoritu a teď on jako celý život byl v uniformě, tak on byl nesmírně disciplinovaný muž a tu samou disciplínu vyžadoval po svém okolí, včetně dětí. Takže z něho spíš šel strach, to já si vzpomínám, že už i v pozdějších dobách, kdy už byl starší, když už teda jako byl na té generálské hodnosti, měl ten obrovský knír, takhle, co si vždycky natáčel u snídaně, tak když se vrátil z práce, přivezlo ho to služební auto, že, s tím konvojem, zaveleli, on jako vystoupil, a teď se všichni moji sourozenci rozprchli a já jsem zůstal ve dveřích, čekal jsem na něj a já jsem ho oficiálně přivítal doma. Já jediný jsem se nesměl bát, takže takovouhle on měl jako váhu osobnosti. Ale vy jste byl nejstarší z těch. Já jsem byl nejstarší. Tak možná proto. Tak jednoznačně. To kdybych já tam nebyl, tak je to považováno za zklamání a několikrát mi vyčinil, jo, když náhodou jsem tam nebyl. No. On vás přihlásil, no strašně moc otázek samozřejmě nenapadá. On vás po příjezdu hned přihlásil do kadetní školy. Po několika měsících. Mm-hmm. A ta byla docela taková krutá, že? Ta byla drsná teda. Mm. A to bylo ale nutný prostě, tam jste musel. No já jsem to v té době takhle nevnímal. Já jsem samozřejmě nechtěl. Na druhou stranu teda potom, když jsem to absolvoval, tak jsem jako nějakým způsobem byl rád. Do dneška jsem vlastně rád, ale to bylo fakt jako extrémní prostředí, o kterém jsem si myslel, jako že takhle mladí lidi by se jako neměli nacházet. Nicméně. Šlo o ohrožení života, co jako jsem. Nebo úplně ne. To asi úplně ne, ale tam byl jako hodně tvrdý režim. A můžete říct aspoň část toho režimu, jak to vypadalo? No, dost nás teda byli, nebo vzájemně mezi sebou, jo. Celá nějaká jako disciplína v té kadetní škole byla založena na tom, že
že ti kadeti nebo ti studenti se vzájemně mezi sebou šikanovali. Mm. Takže dost jsme se teda byli, dost jako velký výprasky a to bylo různýma tyčema a opaskama a teď vlastně i instruktoři, kteří tam byli, tak i učitelé, jo. Učitelé nosili rákosky a bičíky do tříd a instruktoři vždycky měli takový jako dudky a fakt se tam udržovala tuhá disciplína. Věděla o tom maminka? Jste v takovým... Ne, nevěděla o tom. Dozvěděla se o tom, až když jsem... Už to mělo za sebou. No, až když jsem se vrátil vlastně na prázdniny po tom prvním semestru, tak jsem se snažil to vylíčit jako skutečně v živých barvách. A na to konto ona teda jako řekla, dobře, no tak... Tak se vrať zpátky, jo, protože já si myslím, že jsem tam měl zůstat díl a šlo o to, abych si odtamtud prostě mimo jiné převezl nějakou jako použitelnou znalost angličtiny. Mm-hmm. To se ale povedlo. Mm-hmm. A tak vy jste se tam teda potom se sourozenci bavil anglicky? Ano, ano. Když jste se pomalu učil, tak to no, se bavil? Mě bylo 15, měl jsem za sebou první rok angličtiny na gymnáziu v Bruntále a dejme tomu, jako úplně ty největší základy jsem měl. No a za toho půl roku se mi podařilo prostě naučit se jednu celou učebnici. A to už byla celkem jako solidní znalost angličtiny. Já vím, že třeba po 3-4 měsících už jsem byl schopen jako vést plynulou konverzaci. Mm. Ne dokonalou, ale... A než jste teda do té Nigérie jel, tak jste řekl, že jste měl pocit jako, že úplně jako neúplnosti, že vám něco chybělo, než jste se tam dostal do té rodiny vaší a poznal jste ty vaše... Co vám chybělo? Tak to víte, já jsem vyrůstal v Bruntále a byl jsem tam jediný. A samozřejmě, že dřív nebo později prostě začnete mít tyhle ty myšlenky, jo. Uvědomujete si, že jste nějak odlišná. Já mám takovou jako krásnou historku s mojí babičkou. Ona mi vždycky říkávala, že už když mi byly 2 nebo 3 roky, tak jsem se jí pořád ptal, babičko, kdy už budu bílej. A jo, tam prostě to dítě už v tomhle tom věku si uvědomuje nějakou tu svoji odlišnost a jak jsem vlastně rostl, tak mi čím dál tím víc připadalo, že se jakoby nemám k čemu... Vázat, jako nemám. No nemám upnout. Se s čím identifikovat, nedokážu úplně najít skupinu, se kterou jako já bych mohl být skupina. Jo, samozřejmě měl jsem kamarády, měl jsem rodinu, ale tou barvou pleti vždycky stojíte jakoby napůl ještě někde jinde. A to já jsem potřeboval najít, jo? To já jsem potřeboval někde jako zaparkovat, začlenit, zjistit, kam to patří. Mm-hmm. Tak vy jste teda nějakou dobu pobyl v té Africe s tatínkem, mm-hmm. naučil jste se tam spoustu věcí, on vás asi učil, jak se starat vlastně o ty vesnici, nebo o ten lid, který měl pod sebou. Ne. On většinou nikoho nic neučil, on jenom jakoby ukazoval, takže u něho to fungovalo tak, že on, když jakoby do té vesnice přijel, protože většinu roku trávil na té svoji station, tam vlastně, kde on byl destinován, tam poslali ho na nějaké velitelství, na půl roku, na rok, na 2 roky, a on za tu dobu jednou za 3-4 měsíce přijel třeba na týden nebo na 14 dní do té vesnice. A probíhalo to tak, že jakmile se prostě byly slyšet ty sirény toho, že on jako přijíždí s tím konvojem, tak to, během... To, že přijíždil, tak zněly sirény. Jo. Tak no, on musel vždycky projíždět takovým jako velikánským tržištěm, kde se teda prodává i na té silnici, takže prostě sirény, aby mohl projet. No a během půl hodiny se tam začali sjíždět první lidi a ti odjeli vlastně až když odjel on. A častokrát se stávalo, že musel odjet úplně jako tajně. A ta rutina byla taková, že já nevím, 5:30, od 6 ráno, prostě on přijímal návštěvy a to třeba až do půlnoci. Mm-hmm. Takže prostě my jsme měli možnost to sledovat. Pozorovat. A čas od času mě a bratra on zavolal a někoho nám představil, nás někomu ukázal a pak zase jako my jsme si šli po svým a on tam jako vyřizoval tu agendu, jo, ty vesnice. Takže byl to takový křest ohněm trošku tam, jste se musel prostě vypořádat s tou kadetní školou, ale asi to pro vás nebylo tak nic hrozného, když jste přišel, tak jste se dal na vojenskou akademii, tak vám to trochu přirostlo k srdci, nebo proč?
No takhle. Co vás k tomu vedlo? K té vojenské akademii. Jako každý kluk jsem si hrával na vojáky samozřejmě, ale vojenská akademie ve Vyškově, to nebyl záměr, to se mi jenom stalo. Já jsem dostal povolávací rozkaz, jako každý druhý. Teď nějakou dobu jsem se snažil z toho vyklouznout prostřednictvím nějakých jako potvrzení o studiu, se tomu tenkrát říkalo. Takže mě vzali na vysokou školu Báňskou, tak to jsem nemusel jít na vojnu. No a pak zase už jsem na té škole nebyl, takže teda jsem šel na vojnu. No a na té vojně řekl bych, že měl jsem v celku dobré výsledky, protože měl jsem ten základ právě z Nigérie. Od začátku jsem chápal, že se po nás chce takováhle jako kázeň. Sportoval jsem do té doby, takže jako i fyzicky jsem měl slušné výsledky. No a pak se zjistilo během přísahy, že jsem, tenkrát mi říkali první Černoch v armádě. Jak se k vám tam chovali na té vojně? Nebyli tam, prostě neutočili na vás nějak, že jste tam teda jako jedinej? No takhle, já když jsem narukoval, tak já jsem měl něco kolem 100 kilo a zrovna jsem začínal s boxem, takže úplně nebyl jsem jako klasický terč, jo. Mm-hmm. Myslím si, že už tenkrát jako jsem si... Jste budil trošku respekt. Jsem si dokázal udělat místo, ale samozřejmě já jsem byl v přijímači a tam ještě jako ta šikana není. No a po té přísaze na mě se skutečně takhle jako slítli novináři. Dokonce jsem snad byl v Kosmopolitanu tenkrát jako muž měsíce a byla to obrovská senzace. A jak jsem teda potom čekal, že ta armáda jako mi zatne tipec, tak naopak všichni mi dali krok zpátky, nechali mě bejt, protože asi nikdo s tím nechtěl mít problémy. No a vyexpedovali mě z té posádky v Přáslavicích jako do Vyškova na vojenskou akademii. To si dnes, dřív jsem si myslel, jako že ty moje výsledky byly tak skvělý, ale dneska si myslím, jako že jako jenom... Že chtěli jenom podpořit tu senzaci, jo, aby to prostě pokračovalo. No, že hlavně nechtěli, aby jim tam jezdili novináři a... Jo, takhle. A takhle jako se jim babrali v tom, co se tam vlastně se tam děje. Takže mi zabalili polní a šup se mnou do Vyškova. Tam já jsem potom zůstal půl roku, no a tam se zjistilo, že mluvím velice dobře anglicky. Česká armáda byla vlastně půl roku nebo rok před vstupem do NATO a lidi jako já byli potřeba, takže já jsem tam prostě dostal nabídku, která nešla odmítnout. Jo, byl jsem kluk z Bruntálu a najednou jsem dostal nabídku prostě podepsat závazek k další službě na nějaký další dva roky a odsloužit ty dva roky vlastně pod kabinetem ministra obrany, což bylo fantastický. Takže dneska s odstupem času si myslíte, že když, jak říkáte, se vám to stalo, tak to nebylo zase tak hrozný, že se vám to teda stalo, ta vojenská akademie. Nebylo. A tohle mě vlastně provází celý život. Jo? Mně se stávají takové věci, které mně nejsou příjemné a potom z nich mám nejlepší výsledky. Dobře, ještě bych se teď zeptala. Dá se říct, že jste částečně Čech, částečně Nigerec a trošku i Španěl, protože žijete ve Španělsku. Ano. Tak s čím se úplně nejvíc identifikujete? Tak to je záludná otázka. K čemu je vám, co je vám nejbližší? Nemusíte se s tím úplně, že? 100%? Já teda miluju španělský život, španělský životní styl, ale vím, že je to něco, co člověk, který tam přijede jakoby zvenčí, tak to napodobuje až tak dlouho, až se mu to jakoby stane vlastním, ale pořád to úplně v krvi nemám, jo? Pořád mám tam to český, mám tam to nigerijský, a což jsou jakoby dvě kultury nebo dvě různá prostředí, které já jsem si nevybral, a to Španělsko jsem si vybral. Mm-hmm. Tam mě to opravdu baví, tam to mám rád. Mm-hmm. A ještě se zeptám, vy jste vlastně po návratu do Čech, potom prvním, že už, mm-hmm, co jste pobyl v Africe, tak potom jste zjistil, že teda tatínek zemřel. Ano. A že teda se tam začínají dít jako takové jako nepravosti, které by měl někdo začít řešit. Mm-hmm. A že je potřeba, abyste tam jel a stal se teda nástupcem toho trůnu, když to tak řeknu. A věděl jste, že to asi bude jako docela peklo, že jo, když se tam vrátíte. A přesto jste se tam vrátil, tak proč? Proč jste to udělal? Já jsem měl strašný strach, abych vám řekl pravdu.
já pochopitelně ještě v Nigérii jsem několikrát byl potom. Byl jsem tam, tuším, že v 19 na půl roku a pak od, já nevím, 25 jsem tak nějak tam jezdil každé 2-3 měsíce, protože jsem se snažil podnikat. No a jako té situaci jsem nějakým způsobem rozuměl. No a když potom já jsem dostal tuhletu zprávu, tak já jsem žil jako relativně spokojený život v Praze. Já jsem jako nechtěl nijak přesídlovat. No právě, protože jsem si říkala, na vás nikdo neměl, jo? Nikdo vás tady vyšťourat nebo mohl jste se na to vykašlat, když to tak řeknu. A prostě nechat to tam žít vlastním životem. A neudělal jste to. No, já jsem se dostal do situace, kdy mně se zase stala situace, kdy jsem jako byl jediný, kdo mohl a to už potom člověk musí. Jo, já jsem tam měl prostě sourozence, kteří měli od, já nevím, 6-7 do 18 nebo 19 let a kdy bylo úplně jasný, že když tam jakoby někdo nezastaví ten proces, který tam zůstal, nebo začal, což vlastně bylo to rozkrádání, tak prostě za nějakou dobu nezbude nic a co potom, jo? Co já jim potom řeknu, jo, dneska? Takže vám to prostě leželo na srdci, prostě co to tak nechtěl nechat. To jednoznačně, to bylo to hlavní. Prostě jako byl to můj úkol vůči té rodině. A tohle se možná špatně vysvětluje, když jako já s vámi mluvím tou svojí českou půlkou, jo. Tak je to těžko pochopitelný, ale když bychom teďka jako mluvili v nigerijském kontextu, tak se to prostě očekává. To je snad samozřejmé. Vy jste řekl, že jste se tam pokusil i trošku podnikat v té Nigérii. V čem to bylo? V jakém směru? No, já jsem tam podnikal docela ve velkém, abych řekl pravdu. Jednak teda táta vybudoval jako dost velký fond nemovitostí, to znamená, že samozřejmě nemovitosti, jak rezidenční, tak komerční, to funguje do dneška. No a potom teda já jsem tam ještě působil v nějakém jako velkém obchodu s ropnými produkty, což je taková zábavná kapitola popsaná v mojí knížce 7 let v Africe. A potom i nějaký import-export. Mně se potom vlastně podařilo po pár letech dostat se jako do nějaké situace a řekl bych jako i jako nebo proniknout do nějakých jako politických kruhů a tam já jsem potom dostával nějaké jako zakázky, takže jsem hodně často lítal do Česka a vlastně dělal jsem importy, exporty, to znamená, že ono to fungovalo, plus teda ještě jsme provozovali několik motelů. Takže jako to podnikání fungovalo velmi dobře. Takže se vám to i trošku vyplatilo, že jste měl tu odvahu tam jít do té Afriky. No takhle, když máte odvahu udělat krok do neznáma, tak se vám to většinou vždycky vyplatí. Mm-hmm. A co se týká teda ještě toho vládnutí, tak vy jste tam musel za sebe najít zřejmě někoho, kdo to bude za vás dělat, když tam nebudete. Takhle se to vlastně vyřešilo. Tak samozřejmě, já tam mám správce, který se stará vlastně o to podnikání, stará se o majetek. Mám tam mladšího bratra, který mě zastupuje ve věcech menší důležitosti. No a pakliže se objeví nějaká věc velké důležitosti, no tak koresponduju nebo promlouvám sám. Ale nejdete tam přímo. Ne, přiznám se, pár let jsem tam teď nebyl. 4 roky možná? Pět možná? Tak. Ale v současné chvíli vy jste jako králem, dá se to tak říct? Sedím tady. Jednoznačně, ano. To je doživotní titul. Jo. A po vás by měl být nástupcem váš syn zase? Ne. Nebo vaše dítě? Ne. Jak to funguje? Já jsem dostal titul za zásluhy. Aha. A v rámci toho našeho kmene se tituly vůbec nedědí. Jo, to znamená, že můj táta byl král, já, můj bratr a můj bratr jsme se narodili jako princové, sestry jako princezny, ale tím to začíná a končí. Jo, jestli v průběhu svého života vy dosáhnete něčeho, za co bude možné vás ocenit takovýmto titulem, tak vás ocení, ale není to automatické. A samozřejmě, já jenom jako upřesním, já mám čestný titul s funkcí. Což znamená, že já netvořím tu základní mocenskou hierarchii toho, nebo tradiční mocenskou hierarchii toho státu. Nicméně, mám funkci toho Obong Emema Kwaibom, což je jakoby král míru,
velice vágní, když to přeložím, tak je to smírčí soudce. Jo? Já prostě vstupuji do sporu, vstupuji do určitých jednání a teď ty nejvyšší orgány té tradiční správy vlastně ve státě mě můžou povolávat, abych jako pro ně vykonal nějakou. Co nějakou třeba řešíte službu za spory? Nebo řešil jste taky zřejmě teda někdo za vás? Většinou to jsou spory v rámci rodiny, v rámci té vesnice a pak i majetkové spory, ale ty jsem neřešil. Mm-hmm. Většinou se stalo, že prostě... Jaký kuriozin jsem za něco takový jako třeba. Aha, no ne, takhle neměl jsem úplně soudní agendu, ale prostě mohlo se stát, že já nevím, jedna část vesnice nebo jedna velká rodina prostě podnikla takový a takový krok vůči druhé rodině, teď to mělo takový jako důsledek a už to hrozilo nějakým jako konfliktem a jak bych řekl, když se v Nigérii chlapi poperou, tak je to buď flaškou nebo mačetou, jo. Takže prostě ty konflikty občas mohly přerůst v něco, co mohlo znamenat krveprolití, takže jako vy do toho nějakým způsobem vstoupíte a de facto provádíte něco jako mediaci. Snažíte se domluvit jako domluvit nějaký smíření mezi těmi stranami. No a potom jako můžete uložit i nějaký tresty, ale to zase. A dařilo se, poslechli, uvěřili vám tomu, že to s ním myslíte dobře. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že ano. Jo, to zpočátku, já jsem měl 33 let, to znamená, že jako trvalo to, než jako se vybudovala nějaká důvěra a ale pak to nějakým způsobem fungovalo. A vy jste teda teďka, ještě se zeptám jednou, v té pozici, že vy můžete za sebe jako zvolit nástupce, nebo? Ne. Ne. Takže to máte prostě doživotní a když prostě... Ano. Když tam řete, když to takhle řeknu, tak prostě už nebude žádný král. Nebude, pak to teda bude záležet na mým bratrovi, aby on sám jako získal nějaký titul, aby ta rodina prostě nepřišla o ten statut královské rodiny. Mm-hmm. No a když se to nepodaří bratrovi, tak někomu z dětí, no. Možná se to podaří sestře. Sestra už je nadporučík u policie. Mm-hmm. Možná to taky dotáhne na generála, tak ta by mohla dostat korunu. Mm-hmm. Takže by byla královna. Ano. Tak ještě mě zajímalo, tím, že vy jste právě taková, jako bych řekla, spojka mezi takovými jako dvěma kulturami. Vy jste teda částečně Nigérie, zase říkám, částečně Evropan, že jo. Jak znáte to hodně ve Španělsku, částečně tedy Čech, tak vy byste mohl fungovat jako taková jako informační, prostě jako zdroj informací a právě i taková ta mediace mezi těmi státy a prostě nějaký odborný poradce třeba pro OSN nebo podobně. Oslovil vás někdo s tímhletím? Ne, neoslovil. Já jsem kdysi s několika kolegy založil Česko-nigerijskou obchodní alianci, což vlastně byla taková jako organizace nebo konsorcium, které se snažilo spojovat české nigerijské firmy, ale to už je víc než 15 let. A nějak jako globálně skrz Evropu prostě, nebo skrz jako... Ne. K tomu mě nikdo neoslovil, ale jako řekl bych, že v tuhle chvíli možná Nigérie, ať si to nezaslouží, tak je trošku na okraji zájmu zbytku světa. A já teď zrovna taky jako prožívám úplně jinou fázi nějakého jako svého kariérního života, takže není ještě všem dnům konec. Může se stát, že prostě za 10 let já shledá se, že já bych mohl mít nápomocen a potom samozřejmě budu k službám, když to bude potřeba. No tahle ta problematika vlastně teďka několik desetiletí už vládne světem, že jo, co se týká prostě pomáhání, já nevím, chudším nebo vlastně migrantům z Afriky a podobně. A jako, co vám třeba přijde opravdu jako potřeba udělat, aby se ty chudší státy tam v té Africe prostě měly líp, aby to tam nějak fungovalo? Co třeba UNICEF a tyhle ty velký neziskovky dělají dobrou práci podle vás? Takhle, já si myslím, že každá pomoc je dobrá, pakliže se nejedná úplně o nějaké jako milodary, které jako křičí do dálky svojí trapností, což se občas taky stává. Jaká je ta reálná pomoc, co je potřeba třeba?
Oni donesou balíky s vodou a já nevím, chipsy jako. Já mám za to, že měl jsem několik těchto debat s různými kamarády a vždycky jsme se shodli na tom, že samozřejmě chtělo by to křišťálovou kouli, aby člověk přišel na to, co ve skutečnosti pomůže, ale já si myslím, že vybudování nějakých jako pracovních míst, jo, že já teď budu mluvit čistě za Nigérii, obrovský problémy, které tam jsou s infrastrukturou, a je to třeba problém, který já řeším dnes a denně, opravdu dnes a denně se svým správcem řeším to, že už 3 měsíce nejde elektřina a díky tomu my nemůžeme čerpat vodu a ta komunita, vlastně, která u nás bydlí, což je, já nevím, 150 lidí, prostě nemají vodu ani nemají elektřinu. A to je rok 2020. A to jsou problémy jeden za druhým, ale myslím si, že kdyby tam byla obyčejná elektřina, kdyby šel běžný proud, tak a šel 10 let v kuse, tak ta Nigérie za 10 let někde úplně jinde. A nepotřebovala by žádný velký dávky, žádný velký pomoci a žádný velký půjčky. Prostě by se postavila sama na nohy. No, já jsem si všimla, že vy jste na sociálních sítích, že tam vás sleduju a vy teda taky sledujete to dění. Jak se díváte na to, jak má každý prostě potřebu mít názor nějaký na něco? A kolikrát se musíte prostě drbat na hlavě? Nebo to přecházíte? Já mám pocit, že jako vůbec to politika jako taková je mně přijde v Česku strašně jako přeceňovaná, jo? Že je úplně mimo jako reální rozměry, že zasahuje do života lidí tak strašlivě, až se mi tomu nechce věřit. Rozumím tomu, že třeba v Británii, která před 3 týdny opustila Evropskou unii, takže tam prostě politika bude na prvním místě. Rozumím tomu, že ve Španělsku, kde se chce odtrhnout Katalánsko, tak tam bude politika na prvním místě. Tam opravdu prostě zasáhne do každé konverzace mezi lidmi. Úplně tomu nerozumím tady, když se nic neděje de facto a všechno v podstatě funguje. Jo? Zatímco tady sedíme, tak jsme neviděli žádný ozbrojený přepadení. Nepadají na nás bomby. Jo? Neumírají tady lidi hladem. Nesnaží se na nás někdo zautočit. Je to přepálený tady to zase. Já si myslím, že jo. Nebo já to takhle vnímám. Jo? Pojďme ještě ke knížce. Mě zajímalo, jak jste jí psal? Vy jste si dělal poznámky, nebo to jste pak najednou napsal z toho z těch pamětí, co jste měl v hlavě? Já teda mám docela dobrou paměť. Notabene byly to celkem takový jako silný zážitky, takže já vlastně jsem odjel z Nigérie a odjel jsem na půl roku do Španělska, kde jsem si chtěl sednout a napsat tu knížku. A opravdu jsem si tam sednul a prostě jsem tu knížku začal psát. Netrvalo to 6 měsíců, ale 6 let. Ale ty zážitky prostě člověku, jakmile se dostane už do toho proudu, toho děje, těch vzpomínek, tak jakoby vytanou jeden za druhým. Pochopitelně je to 7 let života, takže není tam popsáno všechno, ale je to popsáno tak, jak se to stalo. A teď je poslední otázka teda, a to mě právě velice zajímá, to mě tehdy taky jako zaujalo strašně. Tak vy jste se tam setkal se šamany, okultními tradicemi nějakými. Ano. A můžete nám říct konkrétně, co se tam třeba jako nějaká černá magie nebo i bílá? Vy jste se vlastně dostal z malárie díky nějakému šamanovi. To tak? To vás vylečilo? To ne tak docela. Ne. Z malárie jsem se jako dostal díky lékům a neměl jsem ji jenom jednou. A já bych možná řekl, že malárie v Africe je vnímaná jako chřipka. No spíš rýma. Jo? Malárie prostě dostanete, že vás štípne ten komár, teď vám v těch svých slinách předá toho parazita krevního, ten se vám nějak usadí v játrech a tam jako bují, dokud jako vy nezačnete vnímat nějaké symptomy. No a pak si vezmete antimalárika a když po 3-4 dnech nejste v práci, tak vás vyhodí, jo? Protože máte jenom malárii. Ale abych se vrátil k těm šamanům, já jsem tam teda zažil takový jako velmi dlouhou situaci, jakoby souboj o jednu nemovitost, o jeden ukradený pozemek i s domem. A tam teda jsem se setkal úplně s těma nejtěžšíma váhama toho kmene těch Anangů, kdy jako oni prováděli různý rituály a kdy v podstatě celou tu nemovitost zapečetili nějakým, říká se tomu injunction, takže vlastně tabu. A
Byl jsem taky několikrát v situaci, kdy se dělalo to jakoby dobré juju na ochranu a tak dál. Tatínek, když byl nemocný, tak k nám chodila spousta těch lidí a vlastně dělali se tam nějaký jako spirituální procesy, dění, jak to říct. Nemáte korálky takový, to bude s tím nějak souviset, čo? Korálky jsou, to je vlastně symbol toho královského postavení. Aha. To, když dostanete titul, tak vám dají tyhle ty korále na krk a vy je potom jako v menší verzi, v civilní verzi můžete nosit na zápěstí. Mhm. Ale tak určitě jsou tam i právě takovýhle nějaký talismany, který nosíte u sebe právě. Jste se třeba o nich dozvěděl tam. Je něco takového, co máte? Víte, ne, já jsem teda sám dokonce jednou teda použil tu palmovou snídku, což vlastně znamená, vy když uvážete jakoby snídku palmovou někam nebo ji někomu dáte, tak to vlastně symbolizuje nějaké nařízení nebo nějaký zákaz od buď jako nějakého šamana, anebo od nějakého náčelníka. Takže to já jsem čas od času používal, ale jinak, že by tam byly klasický voodoo panenky, to opravdu ne. To zase ne. Hmm. Ale pokusy o černou magii tam byly nějaký. Jednoznačně to. Co třeba? Víte, že já si takhle úplně nevzpomenu. Možná když se podíváte do té knížky, tak tam to něco najdete, ale měl jsem, teď si vzpomínám, ano, je to tam popsaný. Měl jsem takovýhle problém se svým strejdou, který nám do jednoho z domů umístil takovýhle juju a my jsme potom příští 3 týdny jsme se nestačili divit jako z těch tragédií, který vlastně v rámci toho našeho území vznikly. Jo, umíralo se tam a tak dále. Bylo to, takže to bylo jeden z důvodů, proč se začalo tomu věřit. Nebo jste věřil hned, nebo jste neměl pochybnosti? Nevěřil, určitě ne, ale... To, co vás přesvědčilo? No, když to vidíte kolem sebe, jste tam dostatečně dlouhou dobu a všichni si to vysvětlují tímto způsobem, tak vy v jednu chvíli si to připustíte a jakmile si to připustíte, tak vůči tomu získáte respekt. To nemusí být o tom, jako že věříte, že se někdo zmenší, jako já nevím. Žábu. No, to asi ne, jo, ale já vycházím z toho, že tam prostě nějakým způsobem funguje energie. Notabene lidé tam netráví 15 hodin denně před jako nějakou obrazovkou, která má nějaká záření, takže možná jako dokážou oni nějak jako pracovat jinak s tou svojí energií. A samozřejmě je tam taky to, jak je to česky, self-fulfilling prophecy. Jdeme tomu autosugestce. Jo? Když vám někdo řekne, že do 14 dní spadnete z kola, tak je dost možné, že do 14 dní spadnete z kola a pak to jako k tomu přisoudíte. Ale to je v podstatě jedno. Tam jde o to, že jste v prostředí, kde tomu všichni věří, a tím, že tomu všichni věří, tak se to stává reálným. Jo? To je stejně jako církev. Je Bůh, není Bůh, ale je církev, je Vatikán, jsou kostely, takže prostě církev je reálná. Ještě jedna poslední konkrétní věc. Vy jste říkal, že když se tam lidé pověsí na branku červený hadr, tak je nikdo nevykrade. Jak to funguje? Co to je za kouzlo? Ne všichni lidé, ale já jsem to třeba praktikoval. A to samozřejmě, to už si jako hrajete s tou situací, jo? To když už jste v nějakém takovémto postavení, máte nějaký takovýto titul, tak se od vás, ne od vás, tak se prostě očekává, předpokládá se, že vy umíte pracovat jako s nějakými silami a když tohle uděláte, tak víte, proč to děláte. Já mám takovou jako úsměvnou vzpomínku, můj tatínek vždycky, když se vrátil do té vesnice, tak každý den posílal nějakého svého pobočníka na tržiště, aby koupil ryby syrové. A každý den přesně v 6 hodin on vylezl před ten dům a teď jako rozhazoval ty ryby. No a to znamenalo, že se slítla obrovská spousta supů a nikdo z okolí nevěděl, že to on tam jako háže ryby. Jo. Prostě on potom nechal rozšířit, jako že on mluví se supy. Mm-hmm. Jo, a teď ti vesničani takhle se na to dívali zvenku a viděli, že prostě každý den přesně v 6 hodin, a i když on tam nebyl, i když jako odjel, tak ještě potom několik dnů jako ti supy kroužily přesně v tu hodinu nad tou rezidencí, takže samozřejmě jako vytváří se obrazy různě. Dobře.
Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Přeju plno dalších úspěchů a samý lepší věci, překvapení, třeba milé, až se vrátíte zase. Přijdete se podívat, jak tam váš lid funguje a žije. Děkuju a budu se znova těšit. Díky. Díky.